Zdárek Kašpárek, tak po dlouhé době máme tady dárek z Temu. Čekal jsem na ně poměrně dlouho, protože to šlo pozemní poštou. A co pak to je? Je to vysavač. Já jsem přemýšlel, mám z Temu takový ten malinký vysavaček, do auta třeba, je to bateriový, je výkonný, jsem s tím spokojený, ale prostě na takový to rychlý uklízení drobků z podlahy to fakt není, protože se musí člověk ohnout a nemá to tenhle ten nástavec. A vím, že jsme měli, už nemáme, protože skončil v odpadu, vysavač, tyčovej, takovýhle, s nabíjecím a dokonce i s nabíjecí dokovací stanicí, jo, prostě myslím, že to byl Electrolux, jo, Electrolux. No ale to byl s kartáčkem dokonce, neskutečný krám. Baterie slaboučka, prostě potkalo to chlup, kartáček se zastavil, nevysávalo to prostě nic, slabota, úplnej čajíček za ty prachy. A vím, že si kupovali známí zase taky nějakého takový vysavač, takže si stěžujou taky na to, že to je prdlačka. Oni jsou většinou bateriový, takže je to slabý, no. Já mám pocit, že ten malinký, co jsem si koupil, má silnější motor než všechny tyhle ty bateriový, co prodávají v krámě, ty levnější. Ne, ty dražší neznám a upřímně bojím se, od té doby se jako bojím si to pořídit. No a tak říkám z Temu, zkusím tohle, stálo to pár korun, no, teď ani nevím, kolik je těch pár korun. No, když tak to tady se scrolluju na konci videa. No, takže já už jsem to nějak předbalil, říkal, že to bude úplně totální plech, že to ani nebudu dávat. Ale musím říct, že po už sestavování jsem kvitoval jednoduchost, jo, a při zapnutí normálně mi to takhle trhlo rukou, ten motor, takže i silný motor. Je to dobrý, že to je teda pod kabelem, to znamená jo, pod proudem. Jo, je to takováhle maličká věc, jo. Já jsem tady trošku už pokoušel koberec, no, takhle jednoduché rozdělávání, tady je sítko, no hele, tady jsem jenom projel na zkoušku koberec a jo, takže se to tam jenom takhle strčí a je to, jo, takže žádný pytliky, taky jako super. No, já mám perfektní silný vysavač, jo, kartáčový, je to taky takový ruční, je to těžký, neohrabaný, je to sice jako extra účinná mašina, neskutečný, prostě to, jak dostane třeba do toho kartáče tenhle kabel, tak to normálně vohledáš na drát, jo. Už to mám všude izolepu, ale říkáme to těžký, nemotorný, takže jednou za týden to vytáhnu, ale prostě se mi nechce na takový ten příklid v týdnu. Jo. Takže, hele, co kvituju dál? Je divný se pozastavovat nad nástavcem, ale musím, protože v jednoduchosti se skrývá genialita a to jsou tyhle zasouvací, jakoby tyhle ty konektory, nebo já nevím. Prostě je to dělaný tím, že tady není evidentně širší taková to hrdlo, ale je to dělaný určitě teplně, se tam strčí prostě nějaký rozšiřující kužel, takže ono to vypadá jakoby nekonečný kolnus, což je vlastně geniální v tom, že se to vlastně nikdy nepovolí, což se stává, nebo se mi to stávalo u různých typů těch nástavců, že se to tady povoluje. Jo? Takže tady
v tomhle případě, který ten konus vypadá jako nekošnej, takže vlastně to bude furt pevně zamčený, jo? Takže tohle je teda hlavice, jo, s gumčou, s kolečkama, jo, tahle ta tyčovina s těma nastavením zdvihu sání tady není, jo, je tam nějaký, hele, manuál, tady ještě něco je? Ne, nic, je tam nějaký návod, takže jdeme na to, hele, nasadím, šup, hele, jo, ještě tam bylo toto, taky nice, jo, a hele, takže já to ukážu, takhle, tady, jo, hele, nechám to volně, ať je vidět, jako, jak ten motor s tím škupne, jo, jo, hele. Takže zapnem a jedem. Rovna tady je drobek, jo? A není. Tady taky, a taky není. Hele, tady je pode mnou. Jo? Nice. Ty vado. Jo. Ty vado, to je paráda. Jo? Tady potom můžu vzít ten krátký adaptér. Tady mám bobínku pro kočičky. Jo, jdeme na to. Za mě, komár šup, za mě totální topovka, jo, takže doporučuju, a ty vado, tak tohle je úplně, hele, nečekal jsem nic, ale tohle jo. Takže za mě nice. A já ještě tady rychlosti, ať nezdržuju.